Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Petra Brunslíková, jsem nutriční terapeutka z lázeňské léčebny Mánes v Karlových Varech, která patří pod nemocnici Na Homolce. Ráda bych vám představila, jak bojujeme s tuky u nás v lázních. První oblastí, kterou bych se ráda věnovala, je edukace dětí a dorostu. Délka pobytu dětí u nás bývá 4 až 6 týdnů. Redukce strava je často kombinovaná i s jinou dietou. Edukace nutriční terapeutky bývá 2krát týdně. Máme tři typy edukací: vzdělávací, tvůrčí a vaření. Vzdělávací se věnují tématům, jako je například zdravý talíř, snídaně, skryté cukry a tuky v potravinách. Při tvůrčích hrách si děti sami tvoří potravinové pyramidy, vyplní různé kvízy, propočítávají kostky cukru v potravinách a jiné. Nejoblíbenějším typem edukace je vaření, kdy si děti vyzkoušejí výroby domácího mysli, ovocného domácího čaje, poznávají neznámé potraviny, jako je například avokádo, žlutý melon nebo kuskus. Zde na obrázku můžeme vidět děti v naší jídelně a také stravu, kterou dětem podáváme. Naším cílem není naučit děti nízkokalorickému stravování či hladovkám. Naopak, my se snažíme, aby děti se naučily přemýšlet o svém jídelníčku, aby se naučily vybírat si správné potraviny, vybírat si alternativu v každodenním stravování či při různých svátcích, výletech a tak dále. Zároveň jim pomáhá pobyt v kolektivu dětí se stejným problémem. Má pozitivní vliv na jejich psychiku a fyzickou aktivitu. Během našeho pobytu děti ztratí přibližně 10% své váhy. Připravila jsem si pro vás kazuistiku dívky Sabiny. Délka pobytu dívky byla u nás 6 týdnů. Ve věku 16 let byla přijata s komplikacemi steatózou jater, obezita, hypercholesterolemi a dyslipidemie. Dívka byla bez soustavné péče obezitologa či endokrinologa. Zde je tabulka s naměřenými hodnotami při příjezdu a odjezdu dívky. Nejzajímavější je úbytek kilogramů a úbytek tuků v kilogramech. A také je zajímavý úbytek centimetrů v pase. Nejzajímavější je tabulka body mass indexu, kde je dívka na horní hranici grafu. Do tabulky tělesné hmotnosti se nám dívka ani po ztrátě 12 kg bohužel nevešla. Druhou oblastí, kterou bych se chtěla věnovat, je edukace dospělých v lázních. Ti k nám přijíždí až na 2 až 3 týdny. Edukace s nutriční terapeutkou jsou často ve skupinách nebo individuální. Skupinové edukace jsou přínosem zkušeností samotných klientů a individuální edukace je zajímavá tím, že se individuálně věnujeme danému klientovi, dané problematice klienta. Edukace se věnují tématům, jako jsou umělá sladidla, skryté cukry a tuky v potravinách, glykemický index potravin a jiné. Snažíme se edukace obohatit, zpestřit praktickými úkolami, praktickým cvičením, jako je například čtení obalu výrobků, poznávání potravin, které si mají vybrat v obchodech, nebo ukazujeme normální porce potravin, velikost porcí. Klienti se učí sami sestavit si svůj vlastní jídelníček, svůj vlastní režim, tak, aby jim to vyhovovalo v denodenním stravování. Naším cílem je, aby si klienti uvědomili, kde dělají chyby a aby byli schopni a ochotni udělat změny ve svém životním stylu, ve své životosprávě. Během pobytu u nás klienti ztratí tak 5% své váhy.
Je to méně než u dětí, ale je to způsobené tím, že jsou u nás kratší dobu. Pro nás je důležité, aby klient odjel domů s pocitem, že to jde, aby byl namotivovaný. Zde jsem si připravila kazuistiku muže, který byl u nás 2 týdny. V roce 2000 mu byla zjištěna porucha glukózového metabolismu. V roce 2012 stanoven diabetes 2. typu. V lázních prošel standardní léčebnou kúrou. Zde vidíte tabulku naměřených hodnot za 2 týdny u nás v lázních. Úbytek váhy je 4 kg, a to především v tucích. Pro dospělé klienty je velmi zajímavá tato bioimpedance. I když víme, že není až tak věrohodná, pro nás jsou nejdůležitější obvory centimetrů v pase a v bocích. Poslední oblastí, kterou bych se chtěla věnovat, kterou bych vám chtěla představit, jsou naše komerční programy, které máme 2. První z nich je Jak se krotí nadváha. Zde se můžete podívat, co pobyty zahrnují. Druhý z nich se jmenuje Zdravý životní styl a jedná se rovněž o pobyt, který trvá 7 dní. Další informace o našich pobytech můžete nalézt na našich internetových stránkách, které budou uvedené v závěru prezentace. V rámci těchto 2 pobytů jsou i služby nutriční terapeutky, které zahrnují bioimpedanci, individuální edukaci zaměřenou přímo na konkrétního klienta, společný propočet jídelníčku a vyhodnocení biologických hodnot, hledání individuálního řešení a možnosti správné volby v každodenním jídelníčku. Závěrem bych vám chtěla ukázat naše nové internetové stránky, kde najdete spoustu informací a kontakty na nás a na našeho hlavního lékaře Jaroslava Vobořila. Děkuji vám za pozornost a to je vše.